Představitelé města Otrokovice uctili památku Tomáše Bati. Tradiční noc s Andersenem se konala také v Otrokovické knihovně. A v Masarykově základní škole se uskutečnil žákovský vědecký kongres. Dobrý den, vítám vás u dalších jarních zpráv televize Otrokovice. 142 let od narození legendárního obuvníka Tomáše Bati si připomněli zástupci města Otrokovice i politických stran u jeho sochy před Společenským domem. Slavnostního aktu se zúčastnili také žáci ze sousední školy i řada obyvatel tamního senioru. Odkaz obou dvou nevlastních bratrů, Jana Antonína Bati a Tomáše Bati, zcela určitě ovlivnilo nejenom město Otrokovice, město Zlín, ale také spoustu jiných měst, a to nejenom v České republice nebo v Československé republice bývalé, ale také i v Evropě a dokonce i v Jižní Americe. Takže přesah těchto dvou bratrů, kdy jeden bohužel měl méně času na to, aby ukázal, co dokáže, minimálně potvrdil svou vizí, která jednoznačně byla pro užitek lidí, kteří byli na tom území, kde je chtěl realizovat, a druhý měl čas na to, aby se těchto vizí držel a se v podstatě dal tomu tu práci, to znamená to, co nestihl Tomáš Baťa. A navíc přidal spoustu ještě jiných svých dalších pohledů a myšlenek. Takže řeknu otevřeně, Otrokovice, Zlín by nebyly těmi Otrokovicemi a tím Zlínem, co vlastně v této chvíli jsou. A je potřeba, aby si to všichni uvědomili a aby se drželi myšlenky, že prostě tady byl člověk, který něco odstartoval, a my máme povinnost vlastně ten štafetový kolík zase poponést trošku dál a mít pořád v hlavě a v mysli to, že jdeme ve stopách člověka, který něco začal. Na mnoha místech České republiky se konala tradiční noc s Andersenem. A děti se sešly také v městské knihovně na Baťově, kde měli přichystán pestrý program, včetně čtení pohádek na dobrou noc. Takže ahojte, my vás vítáme na letošním už 18. ročníku Noci s Andersenem. Jako téma jsme si vybrali pro letošní rok Pejska a kočičku, hlavní hrdiny knížky Povídání o pejskovi a kočičce, kterou napsal Josef Čapek, a od jejíhož prvního vydání se letos připomínáme 90 let. 18. pohádková noc s Andersenem se uskutečnila v pátek 23. března na více než 16 místech v Čechách, na Moravě, ve Slezsku i na Slovensku, a podle odhadů se jí zúčastnilo téměř 100 000 malých i velkých čtenářů. A stejně jako v minulých letech se noc s Andersenem konala také v Otrokovické knihovně na Bahňáku. Leitmotivem letošního pohádkového nocování byly příběhy z knihy Povídání o pejskovi a kočičce z pera Josefa Čapka, a to díky 180. výročí vzniku této již klasické pohádky. Že nemám žádný slunečník, když sluníčko tak krásně svítí. Dělala bych s ním v lese parádu. To jistě ještě nikdo neviděl kočičku s parapletem. Ale však ono ti to neuškodí, když tě sluníčko trochu opálí, povídal pejsek. V přednáškové sály se proměnily třídy v Otrokovické základní škole Tomáše Garrigua Masaryka. Místní žáci společně se svými protějšky z Mánesky a Strávníku tam předváděli své vědecké práce. A je to akce, kterou v letošním roce pořádáme pro všechny tři otrokovické základní školy. A v podstatě chceme trošku vyzvednout práci nadaných žáků a chceme, aby ukázali, co všechno umí, a aby tak trošku se i vzájemně mezi sebou porovnali, která škola je lepší nebo horší, ale myslím si, že všichni budou úplně skvělí. Všechny platby probíhaly v naturálích. To znamená, že když půjdete na trh a chcete koupit pár sandálů, musíte mít nějaké zboží na výměnu. Často něco lákavého. Nejčastěji šperky nebo jemné látky, a musíte být připraveni na dlouhé smlouvání, než se domluvíte na ceně. Chceme, aby si na začátku školního roku učitelé vytipovali,
ve svých třídách děti, které mají zájem o nějaký obor. Potom s nimi půl roku pracuji s tím, že vytvářejí prezentace nebo nějaké výrobky a vlastně to je vyvrcholením té celoroční práce, kdy oni přijdou a před publikem, před svými spolužáky nebo před rodiči vlastně prezentují to, co dokázali za toho půl roku vytvořit, udělat a tak dále. Je účast na vědeckém kongresu nějak věkově omezená? Účast na vědeckém kongresu není věkově omezená, ale když jsme oslovili ty děti, tak většinou je to tak, že se chtějí prezentovat spíš ty mladší, samozřejmě ti starší už jsou tak trošku v pozadí, ale pro nás není vůbec nějak věkově omezená. Je omezená v podstatě jenom touhou toho dítěte se prezentovat a tím, že se naučí se spolupracovat rodina, naučí spolupracovat s paní učitelkou, takže je to takové neomezující dobrovolná činnost. Jak z pozice ředitelky hodnotíte úroveň jednotlivých prací? Úroveň jednotlivých prací, já jsem zatím letos viděla pár jenom, ale myslím si, že úroveň je velmi dobrá a samozřejmě je to poplatné tomu, které, jestli je to druhák, třeťák nebo jestli je to šesťák, ale myslím si, že všichni se velmi dobře připravili a velmi dobře reprezentují školu i sami sebe. Otrokovickou besedu zaplavili studenti gymnázií ze všech koutů České republiky. Konal se zde totiž nejstarší festival gymnázií, při kterém vystupovali soubory i jednotlivci. Celá akce byla zakončena slavnostním večerem v podání domácích studentů. Nacházíme se v této chvíli v Otrokovické besedě, kde probíhá 49. ročník festivalu gymnaziálních souborů. Už podle toho čísla je jasné, že je to velmi tradiční akce, které se zúčastňuje mnoho gymnaziálních souborů od Moravy severní počínaje až po tu jižní, letos od Ostravy až po Břeclav opravdu. Letos vystupuje 13 souborů. Z těch 13 je 10 zahraničních, když to tak řeknu, to znamená z jiných gymnázií, 3 jsme dodali my, protože tady máme svůj sbor, divadlo a samozřejmě i hudební soubor. A domnívám se, že ta tradiční akce si zaslouží svoji pozornost a my se už teď v této chvíli těšíme a svým způsobem připravujeme na ten 50. jaksi jubilejní ročník. Nejlepší kresby žáků základních i mateřských škol byly oceněny při vernisáži soutěže v kreslení v Otrokovické radnici. A jako vždy byla hlavním motivem bezpečnost v dopravě. Thank you.
Dneska jsme se tady potkali při slavnostním vyhlášení vítězů dětské výtvarné soutěže Bezpečně na silnicích. Pro letošní rok jsme vybrali podtitul Co se nesmí na silnicích. Tím jsme chtěli vlastně ty děti upoutat k tomu, aby začaly přemýšlet, co mohou a co nesmí na silnicích. Takže vítězné obrázky jsou hodnoceny právě negativním způsobem, aby to dítě popsalo, co se na silnicích nesmí. Soutěž je rozdělená do tří kategorií a zapojeny jsou děti z mateřských školek a ze základních škol v Otrokovicích. Výběr těch obrázků vítězných byl hrozně těžký. Vesměs ty děti skutečně kreslily situace, kdy si hrají na silnicích, byly tam i obrázky dopravních nehod, kdy se jezdí na červenou, třeba u vlaku, což je asi aktuální téma v souvislosti s dopravními nehody v střed vlaku s vozidlem. Ono je těžké říct, co nás překvapilo. Asi to téma bylo zvoleno tak, že jsme očekávali opravdu všechno možné. Děkuji za pozornost a těším se na vás příště.